Dobrý letní podvečer, vážení přátelé. Jsem rád, že jsme zase opět spolu a že se můžeme slyšet, protože počítám, že mi budete volat. Všimli jste si, jak nám ubývá dne? Já ráno vstávám, to zbrzy, a před chvilkou bylo pořád ještě vidět, a teď stávám a ono je šero. A stejně tak večer jsem vysílal do 9 hodin a nemusel jsem si rozsvěcet, ale teď, když končím vysílání, tak už na tuj klávesnice nevidím, že si musím rozsvítit. Už se nám to blíží a uvidíme, jak to bude vypadat na podzim a v zimě. Já jsem dneska četl, že protože bylo horké léto, nebo má být ještě srpen horký, takže by měla být i tuhá zima. Pak jsem taky četl, že Olaf Scholz, německý kancléř, prohlásil, že se v žádném případě Nord Stream 2 neotevře a ruský plyn, že nebude přes něj proudit do Evropy, i kdyby to mělo znamenat, že poklesne ekonomická síla Evropy. No tak to nás čekají pěkné věci. Jsem hrozně zvědav, jak to tady bude s tím topením. Druhá věc, která mě dneska zaujala, četl jsem statistiku evropský, vydanou Eurostatem, a představte si, že Česká republika patří k těm nejchudším zemím v Evropě. Za námi už jsou potom jenom pobaltské země a Bulharsko a podobně. A u nás rostou ceny potravin a všeho nejrychleji v celé Evropě. Chápete to? Nejrychleji v celé Evropě, přičemž máme nejdražší elektřinu na světě, a to jsme stát, který, kromě Francie, a my jsme druhý stát, který elektřinu vyváží. Je to všechno vinou téhleté vlády. Zatímco všude jinde se dělají opatření proti té drahotě, vládní opatření, naše vláda nedělá vůbec nic. Například v Polsku mají nulovou DPH prý na potraviny, proto je mají lacinější. U nás ne. No, nedivme se. Vláda, jsem nedávno četl, jak se pan ministr financí, který není ekonomem, tak jak si poplácával na prsička, jak jsou dobří, že vybírají víc daní, než dříve vybíral za minulého volebního období Babiš. No ale že to vytáhnou z našich kapec, protože tady máme nejdražší, největší drahotu v Evropě, to už neřekne, a proto to taky dělají, aby získávali z těch DPHček a spotřebních daní a já nevím, co ještě, tak aby získávali co nejvíc peněz. Navíc máme tady energetický regulační úřad, který může zastropovat, doporučit vládě, a vláda může zastropovat ceny elektřiny. Teďka v současné době mnoha lidem, jak mi píšete, končí zafixované ceny a ty další zálohy se zvedly u některých, jak jsem dostal maily, i o 100%. Takže je mi hrozně líto těch, kteří jsou odkázáni na topení pouze elektrikou. Ty budou skutečně muset strašlivě šetřit anebo mrznout. Ono i s tím plynem to nebude válné, protože my ho mít tady zkrátka asi nebudeme. Takže dneska už se píše, že by v úřadech neměli přetápět, ve školách, že by se nemělo přetápět. Tak jsem zvědavý, kdy napíšou, že by se v nemocnici, kde jsou pacienti na lůžkách, takže tam bude stačit 15 stupňů, protože jsou přece pod těma přikrývkama, že? Jsem zvědav, jak to bude vypadat na podzim. Dneska jsem se také dočetl, že prezident Zeman vetoval návrh toho zákona, který SPD tak statečně
ale marně oni byli úplně na, řekl bych, na pokraji fyzických sil. To je ten zákon o tom, že zrušejí 14 miliard zdravotním pojišťovnám. Zároveň jsem si přečetl někde jinde, že už bylo vydáno azylových pasů pro ukrajinské uprchlíky před válkou. Většinou jsou z míst, kde ani neslyšeli jeden výstřel jediný, pokud to nevystřelila nějaká jejich policie nebo mafie. A už jich tady máme těch azylových pasů 430 až 450 tisíc. Prý už se bude muset ten příjem omezit. Těch 430 až 450 tisíc migrantů ukrajinských, kteří sem neutíkají podle mého názoru před válkou, ale před chudobou, protože, a zase, to je podle údajů Eurostatu, Ukrajina je na tom nejhůře z celé Evropy, prosím. Dokonce i Moldavsko má menší bídu nežli na Ukrajině. No a je to celkem jasné. Ti lidé sem utíkají právě před tou bídou a mnozí z těch, kteří sem přijíždějí těma lacinýma autama, jako je třeba Lamborghini, jsem viděl s ukrajinskou vlajkou, a když jsem byl přes Prahu, tak mě předjížděl ukrajinský, byli tam dva kluci, tak okolo 25 let. No a měli tady toho Mercedesa, to SUVčko, to nejdražší, tak ti chudáci opravdu utíkají před tou válkou. A to jsou ti, kteří si tam nějakým způsobem nakeťasili peníze, protože jsem zase někde četl, že se díky ukrajinským uprchlíkům před válkou vracíme do 90. let, kdy do bank, a to je z bankovních kruhů tohleto, protože mám známé v bankách, chodí zase lidi do bank s miliony v igelitačkách. S velkýma prachama v igelitačkách. Jsou to Ukrajinci. To jsou právě tihleti, protože kdo z těch ukrajinských uprchlíků, chudáků, kteří trpí válkou, by si mohl přijet do České republiky Lamborghinim. A nebo tím za 3,5 milionu Mercedesem, nejdražším, největším SUVčkem. Takže tito lidé, těch 430 až 450 tisíc, jsou takzvaní státní pojištěnci. To znamená, že podobně jako děti, anebo my, důchodci, kteří jsme si to ovšem na rozdíl od těch 430 až 450 tisíc Ukrajinců předplatili celým životem placením daní, tak ti budou mít lékařské ošetření zadarmo, protože neplatí, i když neplatí žádné sociální pojištění, protože jsou státní pojištěnci. A za státní pojištěnce zdravotní péče je zdarmo na úkor státu. To znamená, že tito lidé, kteří sem nepřinesli ani halíř, budou mít stejnou péči zadarmo, u vozovkách, jako máme my. A už se objevily takové náznaky u pětikolky, že aby se zachovala úroveň, a teďka to říkám v uvozovkách ironicky, zdravotnictví, tak že se uvažuje o znovu zavedení těch poplatků u lékaře. To znamená, že se tam přijdete k lékaři, budete nemocný a zaplatíte mu tam 50 nebo 100 korun. Totéž se uvažuje za další placení za léky, že se sníží státní úhrada na ty léky. Já jsem zvědav, já jsem byl sám osobně svědkem toho, že přede mnou, já musím brát jako starší člověk léky na tlak a na cukr, takže jsem odsouzený je jíst do smrti a chodím si tedy jednou za čtvrt roku pro ně. Fasuju to na čtvrt roku. A stalo se mi, že tam přede mnou byla stará paní, mohlo jí být tak, no já jsem ji odhadoval hodně na 80, na přes 80 možná, chodila holi a dala tam ještě ty recepty papírové, že někteří lidé nemají mobily, takže to musí dělat po staru. A ona jí tam ty léky začala dávat a pak řekla doplatek asi 1200 korun. A ta paní říkala, tak si je tady nechte.
Já kdybych zaplatila ty doplatek za všechny ty léky, které mi doktor předepsal, těch 1200 korun, tak by mi zbyly 4 koruny na všechno, na jídlo na den. Já si to nemůžu dovolit koupit, doplatky. A teď, když vláda pětikolky protilidová, protistátní, proukrajinská a proevropská, proamerická, tak když prosadila snížení úhrady pojišťovnám o 14 miliard na rozdíl od loňského roku, tak se ty léky ještě prodraží a to už některé léky vůbec nejsou. Jsou velmi špatně k sehnání, protože zkuste si jít sehnat Endiaron, je to problém, a jsme tady u nás. Já jsem měl štěstí na jen. A tito lidé nebudou mít na tu péči, protože se to všechno zdraží tím, co udělala vláda. A je to jenom proto, že se snaží ušetřit peníze, aby mohli posílat další a další peníze a zbraně na Ukrajinu. Prezident Zeman to vetoval. Okamžitě po tom jeho vetu se nechala slyšet naše nejmoudřejší. Víte, já jí tu paní přirovnávám asi k takové osobnosti, jako byla kněžna Libuše nebo Marie Sklodovská Curie a nebo třeba malířka Toajen, která byla taky velmi inteligentní. Tak já tuhletu dámu, jmenuje se Pekarová nebo Adamová nebo Pekary Adam, nebo jak, já nevím, jak si to všechno dává tohleto. Víte, to je ta, co má to arabské tetování tady na vnitřku paže. Tak ta prohlásila, že si prezident může vetovat, co chce, že to vláda stejně prohlasuje, ho přehlasuje a že se to stejně zavede. A já už jsem tady hovořil několikrát o tom, že prezident, jestliže je přímo volený prezident, to znamená, že má velmi silný mandát, na rozdíl třeba od předsedy Senátu, druhého nejvyššího ústavního činitele, kterého zvolilo 8,5 tisíce lidí, prezidenta Zemana přes 3 miliony. Tak to je sakra rozdíl mandátu. A já tvrdím, že pokud prezident republiky vetuje nějaký zákon, tak ten zákon stojí za drek. A jestliže ho stačí přijmout ve sněmovně ten původní zákon 101, tak je nelogické, že i 101 přehlasuje prezidenta. No mají 108 hlasů, no takže si dělají, co chtějí. Nedodržují zákony, nedodržují pravidla demokracie, nedodržují zvyklosti parlamentní demokracie, zkrátka nedodržují vůbec nic. Oni se tady chovají tak, jako se tady chovali braniboři kdysi. Drancují tuto zem. A já tvrdím, že by se měly změnit zákony tak, aby prezidentské veto přehlasovala pouze ústavní většina, tedy 3/5 senátu, sněmovny, tedy 120 hlasy. A to nemají. Protože pokud, a je to celou tu dobu, co máme tyhle zákony, pokud prezident, nejvyšší ústavní činitel, nějaký zákon vetuje, a oni si to prohlasují prostou většinou 101, no tak je tady něco špatně. Na druhou stranu, když se přijímají ústavní zákony, tak ty musí být odhlasovány 120. A když ten zákon zamítne Senát, tak už se zkrátka nesmí projednávat. A prezident se přehlasuje 101, je to špatně. Já jsem hrozně moc zvědav, jak se bude nadále vyvíjet naše zdravotnictví, protože už teď jsem četl, že na tom jsou ty pojišťovny nějak dobře. Paní Pekarová prohlásila, nebo Adamová, no tak oni jsou obě dvě stejný, tak že oni mají informace o tom, nebo ona má informace o tom, tato moudrá žena, že pojišťovny mají našetřené miliardy, které můžou použít. Faktem je, že už samotný zákon o pojišťovnách zdravotních je nesmyslný.
My tady máme, já nevím, 6 nebo 8 pojišťoven, každá si staví za miliony, desítky milionů sídla a paláce a přitom je to jenom všechno placeno z našich zdravotních daní, protože to není pojištění, ale daň, protože to musíme platit. Já se domnívám, že by měla být jedna zdravotní pojišťovna, která by byla přímo řízená ministerstvem zdravotnictví, ať už by tam byl ministrem zdravotnictví kdokoliv, protože ty ostatní nenabízejí vůbec nic jiného, žádná konkurence tam není, je to všechno jak přes kopírák, ale stojí to strašně moc peněz, protože oni mají, mám takový dojem, 3% z těch peněz, které vyberou od lidí, tak mají na vlastní investice. No a když oni vybírají taková VZP, když vybírá 250 miliard, tak 3% z toho jsou pěkný peníze, které si oni potom musí nějakým způsobem utratit, ne za mzdy, tam jsou jiné kolonky, no tak si stavějí paláce, kupují si auta. V loni jsem četl, bylo to v roce 2021, že VZP nakoupila asi 35 nových škodovek pro své zaměstnance jako služební auta, jenom proto, aby ty peníze nepropadly nějakým způsobem. Zkrátka, je to tady neskutečný bordel. A další věc. Zatímco u nás máme neskutečnou drahotu, tak jsem se dnes dočetl, tedy v pondělí 8.8.2022, že dnešním dnem se začínají vyplácet pravidelné měsíční dávky ukrajinským uprchlíkům. A jak víme, je jich tady oficiálně 430 až 450. A protože se to nekontroluje, tak očekávám, že po dnešním dnu bude zase nával Ukrajinců, kteří si přijedou s celými rodinami pro ty dávky, vyinkasují z naší kasy peníze, které zrve a vyrve tato vláda z našich peněženek a zase si odjedou. Bylo by zajímavé sledovat, kdyby to někdo hlídal, kolik takovýchto dávkových turistů z Ukrajiny sem přijede. Další věc, která mě nadzvedla, tak to bylo opětovné prohlášení bývalého komunistického prokurátora vojenského, současného nejvyššího státního zástupce Stříže, který vyhrožuje, že bude trestně stíhat a dělá to všem, kteří se budou vyjadřovat proti sláva Ukrajině, což je v podstatě nacistický pozdrav, to málo kdo víte. Zkuste si zadat, vy, kdo neumíte německy, co znamená Sieg Heil německy. Tak, že je bude stíhat. Dokonce už jsou dva nějací kluci, kteří protestovali proti tomu, co se tady děje, vzati do vazby. Podívejme se jenom na Ivana Kratochvíla, který vůbec nic nedělal protistátního, no a je ostrakizován už pomalu 2 roky. Nebo roka 3/4. A taky nic neudělal. My jsme stíháni, vyšetřováni zatím jenom za pořad z roku 20 o Katyni. Naprosto nepochopitelné. No a právě tady vám přečtu, ono to bude trošku delší, ale přečtu vám otevřený dopis, právě protože to je otevřený dopis, jen co to najdu, otevřený dopis tomu vrchnímu státnímu nebo nejvyššímu státnímu zástupci. Jen co to tady najdu. Já to tady nemůžu najít. Jo, tady. Tak, poslouchejte dobře. Otevřený dopis nejvyššímu státnímu zástupci JUDr. Igoru Střížovi. Já jenom připodotýkám, zase mě může kvůli tomu stíhat, ale dřív za minulého režimu se mu říkalo krvavý prokurátor. Tak, otevřený dopis nejvyššímu státnímu zástupci.
Vážený pane nejvyšší zástupce, co by občan této země, jsem hluboce znepokojen. A co by advokát s více než 20letou praxí, jsem zcela šokován vaším veřejným vyhlášením, či spíše výhrůžkou, že orgány činné v trestním řízení jsou připraveny monitorovat a následně trestně stíhat veřejné projevy podpory či souhlasu s útokem Ruské federace na Ukrajinu ze strany občanů České republiky. Všechna státní zastupitelství totiž ze zákona musí vždy a za všech okolností zůstat zcela apolitickými a měřit všem stejným metrem bez ohledu na to, jaká je oficiální politika aktuálně zvolené vlády. Nejvyšší státní zastupitelství by se tímto imperativem mělo řídit ještě důsledněji. Ač nejsem naivní a jsem si vědom, že ne vždy tomu tak po roce 89 bylo, nezaregistroval jsem jediný případ, kdyby se hlava prokuratury naší země takto otevřeně propůjčila oficiální vládní a stranické linii a veřejně pohrozila občanům naší země kriminalizací veřejného projevu jejich svobodného názoru. Váš krok považuji za flagrantní porušení vaší povinnosti jednat vždy a za všech okolností nestranně a bez ovlivnění ze strany vrcholných politických představitelů této země. S ohledem na vaše zkušenosti z období před rokem 1989, kdy jste byl členem KSČ a působil jste jako vojenský prokurátor, jsem byl přesvědčen, že se budete zcela naprosto zásadně vyvarovat krokům, které by mohly vyvolat dojem, že v naší zemi bude znovu umožněno projevovat pouze jeden jediný názor, jenž bude diktován oficiálními vládními kruhy. Jistě se z dob socialistické totality pamatujete případy, kdy byli lidé trestně stíháni a odsuzováni za projevený nesouhlas s oficiální politikou strany. Nicméně, ani tehdy nedošlo dle mých znalostí k tomu, že by byl stíhán někdo jen proto, že by například veřejně prohlásil, že schvaluje vojenskou misi USA ve Vietnamu. Byl jsem přesvědčen, že ve vás tehdejší zkušenost musela zanechat silné memento, jak ošidné a pro demokracii smrtelné je spojit služby veřejných žalobců s oficiální doktrínou exekutivní moci, která se vždy a ve všech režimech snaží vyvíjet tlak k unifikaci názoru veřejnosti ve svůj prospěch. Proto jsem nevěřícně četl řádky, jež bez pochyby dokazují, že jste propůjčil svůj úřad k nezákonnému využití norem trestního práva ve prospěch snahy o okleštění svobodného projevu politického názoru, jenž je základním pilířem jakéhokoliv demokratického státu. Současný vojenský konflikt na Ukrajině představuje bezesporu nesmírnou tragédii pro místní obyvatele a v konečném důsledku i pro Evropu a celý svět. Nicméně názory na příčiny jeho vzniku a míry zavinění jednotlivých stran, jež se její účastní, se mohou naprosto zásadně lišit dle úhlu pohledu každého jednoho člověka, dle jeho vlastních zkušeností a osobních, často vysoce emocionálních prožitků. Jistě si všichni, včetně vás, dokážeme představit, že pro ty osoby, jejich známí, přátelé či dokonce členové rodiny z řad ukrajinské národnosti, byli po vstupu vojsk Ruské federace zraněni či usmrceni, budou považovat tento akt za vojenskou agresi a prezidenta Vladimíra Putina za válečného zločince. Avšak stejně tak jistě existují lidé, jejich známí, přátelé či příbuzní z řad ruské národnosti, byli zraněni či usmrceni při ukrajinsko-ruských konfliktech v období před zahájením této válečné operace, kteří budou krok ruské strany vnímat jako zcela důvodný a budou jej veřejně obhajovat. Skutečně jste přesvědčen, že tito lidé představují společenské nebezpečí pro naše spoluobčany
a že je vaším úkolem tyto lidi vyhledávat a trestně stíhat? I kdybyste tak učinil, tak mi věřte, že dosáhnete pouze stejného efektu, jako dosáhla KSČ potíráním projevu oponentních politických názorů před rokem 1989. Ti lidé skutečně svůj názor nezmění, jen to již nebudou říkat veřejně, ale pouze mezi sebou. A svou neodůvodněnou persekucí je v jejich postojích ještě více utvrdíte a učiníte je ještě odhodlanějšími za svoje přesvědčení ze všech sil bojovat. Právě vy byste měl vědět z vašeho předlistopadového působení mnohem lépe než já. Právě toto. Stejně tak by vám mělo být známo, že názory a příčiny vzniku jakéhokoliv vojenského konfliktu v naší historii bývají velmi různorodé a v čase proměnlivé. Pokud nevíte, tak v německých zemích se námi oslovované husitské vojenské tažení dodnes považuje za období temna, kdy byla celá města brutálně vyvraždována ze strany českých protestantských plenitelů a vrahů. Nicméně nemusíme zacházet ani tak daleko do historie. Opravdu jsem bytostně zvědav, zda budete s ohledem na požadavek rovnosti občanů před zákonem podobně trestně stíhat osoby schvalující obsazení Falkland Velkou Británií v roce 1982 či snad invazi vojsk NATO do Iráku v roce 2003 podnes. Podnes prokazatelně vědomně falešnou zámínkou o existenci zbraní hromadného ničení na území tohoto státu. Nebo snad není válka jako válka a jeden ukrajinský život má jinou cenu než život irácký? Jsem si jist, že city a emoce mnoha tisíců lidí jsou u vás v současné době velmi rozjitřeny. Naprosto chápu, že se mnohých lidí může osobně dotýkat jeden či druhý názor a dokonce jim i působit citové rozrušení. Přesto není úlohou trestního práva tyto jevy řešit či do nich jakkoliv ingerovat. Tím totiž pouze a jen přileváte olej do ohně. Už samotné vaše vyhlášení považuji za velmi nešťastný krok. Pokud by se mělo následně zmaterializovat ve formě konkrétních trestních úkonů proti jednotlivým osobám, pak by takový stav nevratně narušil důvěru občanů naší země v nestrannost našeho právního systému. A jsou škody, jež jsou ze své povahy zcela nevratné. Vláda jakékoliv země by si neměla ulehčovat svou povinnost vysvětlovat svým občanům politické postoje, které prosazuje a zastává tím, že oponentní názory prostě a jednoduše vyloučí z veřejného prostoru. Již dosti tomu, že se v řadě případů připojují k této flagrantní snaze omezovat svobodnou soutěž pluralitních názorů naše média. Pokud by se do této kampaně měly zapojit i orgány činné v trestním řízení, jednalo by se o zřejmý návrat cenzury a politiky jediné možné pravdy do naší země. A to, myslím, opravdu nechce nikdo z nás. Je mi jasné, že vaše slova již zpět nevezmete, ani se za ně neomluvíte, nicméně vás alespoň zdvořile žádám. Vzpomeňte si na temné období jednotné stranické linie před rokem 1989. Probuďte v sobě své právní já a dále se nepropůjčujte politickým hrám naší vlády. Víra v právní systém v naší zemi již byla značně poškozena v letech předchozích. Pokud skutečně sáhnete k aktivní realizaci vašeho prohlášení ze dne 26.2.2022, zasadíte ji další zdrcující ránu, kterou budeme muset společně zacelovat mnoho a mnoho dalších let. Závěrem bych chtěl deklarovat, že je mi líto každého vyhaslého života v důsledku zcela zbytečného vojenského konfliktu na území Ukrajinské republiky. Ovšem, kriminalizací názoru našich občanů na příčiny vzniku tohoto spletitého mezinárodního konfliktu jim jej skutečně nevrátíme. Čeho naopak dosáhneme zcela spolehlivě, to je další okleštění svobody slova na našem území
a prohloubení již tak značně dramatických příkopů mezi jednotlivými názorovými skupinami v naší společnosti. Pamatujte na slova George Orwella, že pokud svoboda slova něco znamená, pak je to právo říkat ty věci, které lidé nechtějí slyšet. Právní stát existuje pouze tam, kde i politické názory, které se mohou většinové populaci zdát oprávněně amorální či opovrženíhodné, nejsou z právního hlediska nijak postihovány. Jinak není dána svoboda projevu a tudíž ani nelze takový stát považovat za demokratický. Dovolím si uzavřít tento svůj dopis nikoli v slovy svými, nýbrž komentářem číslo 34 Výboru spojených národů pro lidská práva. Cituji. Jde o právo, z nějž pakt nepřipouští žádné výjimky či omezení. Svoboda názorů dopadá na právo změnit názor kdykoliv a z jakéhokoliv důvodu si osoba svobodně přeje. Nikdo nesmí být ani podroben jakémukoliv omezení práv zaručených paktem z důvodu svých skutečných, vnímaných či předpokládaných názorů. Jsou chráněny všechny druhy názoru, včetně názorů politické, vědecké, historické, morální či náboženské povahy. Obtěžování, zastrašování či stigmace osoby, včetně věznění, zadržení, souzení či vazby z důvodu názorů, které by mohla zastávat, představuje porušení článku 19 odstavec 1. Velmi bych si přál, abyste v tomto komentáři nalezl inspiraci pro své další kroky. V úctě Judr Jindřich Reichl. Tak, protože to byl otevřený dopis nejvyššímu státnímu zástupci, tak jsem si ho dovolil přečíst. Protože se domnívám, že pan doktor Reichl měl naprostou pravdu. Naprostou pravdu. Tak a ještě tady mám jeden dopis, který se nese ve stejném duchu, ovšem z církevního hlediska. Musíme si uvědomit jednu věc, vážení přátelé. Ač sám jsem agnostik, tedy nevěřící, nevěřím v Boha, tak souhlasím s tím, že křesťanů věřících je téměř 2 miliardy lidí na celém světě. 2 miliardy lidí, to už je dost velká porce. Názorů 2 miliard lidí by mělo být nasloucháno. Ale jestliže se křesťané ústy Vatikánu a jeho nejvyššího představitele, jak oni říkají náměstka Božího na zemi, papeže, který není papežem, ale lžipapežem, František, takzvaný jinak Bergoglio jménem, jestliže oni jsou manipulováni ve prospěch nového světového řádu, ve prospěch depopulace země, ve prospěch zničení a schudnutí většiny obyvatel země, pak je nutné, aby se to vědělo. A právě z toho důvodu tady mívám společně se Soňou Sikmundovou byzantské biskupy, byzantského patriarchátu, protože to jsou lidé, kteří za čistou božskou pravdu a slovo Boží a Kristovo bojují svými prostředky jako lvy. A proto mě občas žádají, abych jim přečetl nějaký materiál. Takže posledně, když jsme tady měli pány biskupy minulý týden, tak jsme se zmiňovali o té jeho misii v Kanadě. Tohoto se týče ten další otevřený dopis biskupského katolického patriarchátu a jmenuje se to Antimisie Bergoglia v Kanadě. Takže to přečtu. Pohanství neuctívá pravého Boha, ale démony a ďábla. Boží slovo říká, to, co pohané obětují, neobětují Bohu, ale démonům. Pohanství je spojeno s popíráním Boha Stvořitele a s odmítáním Božích zákonů a přikázání.
Pohanské kultury uctívající duchovní síly zla zbožšťují zvířata. Například v hinduismu je kráva posvátná. Invaze neopohanství začala v době druhého vatikánského koncilu. Na křesťanských územích začala být popularizována jóga jako zdánlivě nevinná gymnastika. Teď se mi to tady ztratilo, já se to... Tak, jako nevinná gymnastika. Ve skutečnosti je ale yoga součástí pohanského hinduismu. Hinduismus vyznává blud reinkarnace, který protiřečí základním pravdám křesťanství. Konkrétně, za prvé, reinkarnace popírá Boha Stvořitele, od něhož má vše svou existenci. Za druhé, reinkarnace popírá i Boha Spasitele a odpuštění hříchů, které je v Ježíši Kristu. Místo toho propaguje falešné praktiky sebespasení. Za třetí, reinkarnace popírá realitu věčného nebe a pekla. Tím člověku otvírá dveře k egoistické nemorálnosti a de facto ke sebezničení. A za čtvrté, reinkarnace popírá existenci nesmrtelné duše v člověku. Druhý vatikánský koncil nevaroval před šířením ateistického modernismu ani před modlářským pohanstvím. Ateistický modernismus a s historicko-kritickou metodou vytvořil vákuum pro přijetí falešného pohanského duchovna. K pohanství patří hinduismus, buddhismus, animismus a Amazonie i ostatní pohanské kulty uctívající démony. Koncil naprogramoval cestu apostáze k pohanství deklarací Nostra Aetate. Vytýčil tzv. Úctu k pohanským kultům a tím de facto zablokoval či odstranil pravdivou misii. Koncil místo ní otevřel dveře antimisí pohanství na křesťanské území. To není nevinná věc, to je duchovní zločin. Koncilní a pokoncilní papežové prosazovali ducha pohanství spojeného s uctíváním démonů, a to jak svým mlčením, tak svými aktivitami a gesty. Jan 23., Pavel 6. a Jan Pavel 2. měli mimořádně velkou zodpovědnost. Je třeba vědět, že jejich povinností bylo rozlišit hereze koncilu a koncil jako hereticky zamítnout. Oni činili pravý opak. To je zločin proti Bohu i tajemnému tělu Kristovu, církvi. Jestliže odmítli konat pravdivé pokání a i v hodině smrti, pak jsou nyní v pekle. To je učení církve o těch, kteří odmítají pokání i v hodině smrti a umírají v herezi, či množí biskupové a kněží, kteří se s herezemi koncilu sjednotili a odmítli či odmítnou spasitelné pokání v hodině smrti. V pokoncilní době nebyl vydán ani jediný papežský dokument, který by zamezil šíření pohanství uvnitř křesťanství. Naopak, na všech teologických školách se donekonečna mantrovalo Secundum Vaticanum, Nostra Aetate. Současní biskupové a kněží, kteří prošli pokoncilní formací, by si měli pokorně přiznat, že byli tímto duchem hereze přiotráveni. Musí proto konat pravdivé pokání a oddělit se od tohoto heretického učení a heretického ducha, který by být spaseni. Proces heretizace druhého Vatikána urychlil Jan Pavel II. Roku 1986 v Asici. Svolal pohanské lídry a v jednotě s nimi se modlil. Věděl přitom, že pohané se modlí k démonům a k ďáblu a ne k Bohu. Tím dal velké pohoršení a zločinný precedent. Vytvořil falešné veřejné mínění, že pohanské kulty uctívající démony jsou spolu s křesťanstvím rovnocennými cestami ke spáse. Ale jen Ježíš, Boží syn, zemřel za naše hříchy na kříži. Stále proto platí a platit bude. V nikom jiném není spásy. To se bohužel dnes už nesmí ani skazatelny, ani mezi aktivními laiky hlasitě povědět, protože tím bychom prý urazili takzvaná jiná náboženství.
a to by bylo proti duchu druhého vatikánského koncilu. Toto heretické veřejné mínění, že pohanství je rovnocennou cestou ke spáse, je u většiny křesťanů už hluboce zakořeněno. Nyní ho Bergoglio už i oficiálně legalizuje. V Kanadě dělá antimisii už i propagací pohanských rituálů, které svolávají démony, jako například zadýmování či tanec k takzvané matce zemi. Zbožťování země, tedy stvoření, je modlář. A navíc za tímto pojmem pokřtění pohané uctívají konkrétního démona. Na tomto rituálu z bubny a z výkřiky ke cti tohoto démona je Bergoglio přítomen a zároveň je spoluúčastníkem svolávání démonů. To je další gesto jeho apostáze. Nejhorší je, že on tím dává zhoubný precedent celému křesťanství. Začal transplantovat démonské praktiky do křesťanských obřadů. Druhý Vatikán vytýčil cestu antimisie a František ji nyní všude vtěluje. Kanada, Amazonie, intronizace démona Pačamámy ve Vatikánu, to je Bergogliova cesta, kterou táhne nepoučené katolíky do masové apostáze a k přechodu do anticírkve New Age. Ta už uctívá pravého boha, ale démony. Toto je skrytým cílem Bergogliova synodálního procesu. Pohané, aby byli spaseni, potřebují pravdivou evangelizaci. Musí se dozvědět, že podstatou křesťanství je za prvé víra v Boha Stvořitele a za druhé víra v jediného Spasitele, kterým je jednorozený Boží syn Ježíš Kristus. Církev je povinna povědět jasné slovo proti okultismu, starým i novodobým pohanským praktikám a k jejich aktualizaci v současné pseudokultuře. Propagace těchto pohanských praktik je propagací falešných cest a je zločinem, pokud je prosazuje nějaký biskup či kněz. Povinnost pravdivého pastýře je varovat před těmito cestami svěřené stádo. Není žádné společenství mezi cestou spásy, danou nám Kristem, a pohanskými cestami jógy či pohanstvím Amazonie či Kanady. Zde platí, jaké spolužití světla s temnotou, jaký souzvuk Krista s Beliálem, jaký podíl věřícího z pohany? Jaké spojení chrámu Božího s modlami? Podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu. Vážení, proč to čtu? Znova opakuji, nejsem věřící. Tak. Tady nejsem věřící, ale uvědomte si jednu věc. Co hlásají biskupové? Jsou proti, tedy ty, co tady u nás vystupují, tedy biskup Metoděj a Timotej, jsou proti vakcínám, které se získávají z nenarozených dětí. Donedávna ve Spojených státech platil zákon, který umožňoval zabíjet čerstvě narozené děti. A z těch se potom brali látky na podobné vakcíny. Musíme si dále uvědomit, kdo dnes řídí svět. Jsou to satanisté. Znova opakuji, nejsem věřící člověk, ale víme o tom z různých amerických a vůbec jiných dalších zahraničních materiálů, že mezi nejvyšším vrstvou nového světového řádu se konají právě podobné rituály s rituálními vraždami i malých dětí. Dokonce se tvrdí, že se těchto rituálů zúčastňují některé hlavy států. Takže to, co se děje a kam nás vedou, k depopulaci země, k tomu, aby ta populace tady měla pokud možno tu zlatou miliardu, a nebo, jak to řekl zesnulý John D. Rockefeller, když se který zemřel ve 103 letech při sedmé transplantaci srdce, dávali mu sedmé srdce od malého dítěte právě. On to nepřežil ve 103 letech. Tak ten právě říkal, na světě by stačilo 500 000 lidí, aby nás uživili jako otroci. Ostatní jsou zbyteční.
A já jsem se dneska dočetl, za poslední rok přibylo v České republice velmi mnoho případů mladých lidí, nebylo tam uvedeno věkový rozdíl, bylo tam psáno mladých lidí, kteří mají rakovinu plic. Má jich být za loňský rok, nebo za ten poslední, ne za loňský, za poslední rok, to znamená od loňského srpna do letošního srpna, asi 6,5 tisíce. A já si tak maně vzpomenul na paní patoložku doktorku Moniku Vachsmunskou, která právě říkala, že ty esproteiny, a Soňu Pekovou, že ty esproteiny napadají hodně plíce. A já se ptám, je naprosto jasné, že veškeré onemocnění, veškerá onemocnění, která by měla mít spojitost s očkováním, budou bagatelizována a nebudou s nima spojována. A já se ptám, jak je to možné, že tak mnoho mladých sportovců, vytrénovaných, vymakaných, takže vzdává zápasy, že dokonce umírají na hřišti. Podívejte se na cyklistiku, tam vzdává strašně moc lidí. Nebo ty, kdo se zajímají o tenis, hlavně především i muži, ale i ženy, především ženy, se vzdávají, odcházejí, protože musí být očkováni. A tady o tom je to, co hlásají biskupští patriarchát, teda biskupové patriarchátu byzantského. Proto to čtu. Tak, vážení, to bylo asi všechno, co jsem chtěl vám říct. Já vždycky si to za ten týden nashromáždím. No a teď mi tady píše nějaký, je podepsaný Tom Adam a napsal mi tam dneska v 19.15. Dobrý večer, skutečně v rádiu slyšet, jak tam cvakáte tuškou a také, jak zběsile škrtáte otázky, které jste už odpověděl. Nelžete posluchačům, pokud si jich vážíte. My máme sluch bystrý, Tom Adam. Máte možná, pane Tome Adame, bystrý sluch, za to máte velice mdlý rozum. Protože vám můžu říkat tisíckrát, že se ovládá program počítače, protože vysíláme přes počítač, myší. Tisíckrát vám to můžu říkat. Ale váš mdlý rozum a bystrý sluch vám nedovolí si uvědomit slova, která říkám. To za prvé. A za druhé, jak můžu zběsile škrtat otázky, které jste už odpověděl? Co to tady melete, člověče? Všechno, co říkám, tak si říkám z hlavy, kromě pořadů v nedělních, to jsou ty historické cykly, které mám nabité fakty a čísly, takže si to předem zpracovávám, protože to dá to hodně práce. Tak co bych škrtal otázky, které jsem už odpověděl? To je jedna věc, vy bystrouchý Tome Adame. A další věc, pokud jsou tady hosté, kteří jsou na Skypeu, tak těm já nevidím, co tam dělají. Tam třeba klikají těmi myšmi, když hledají nějaké materiály, o kterých se bavíme. Dokonce někdo si připraví papír, je to slyšet to šustění papíru. Jenomže to vy vůbec nechápete, vy hlupáku bystrouchý. Takže, vážený pane, jestli jste to psal opravdu, abyste mě namích, tak se vám se to nepovede, protože takový, jako jste vy, tak ty jsou mi k smíchu. Takže, vážený pane Tome Adame, neposlouchejte mě. A budete mít klid. Tak, a ještě úplně na závěr vám řeknu, tuto sobotu od 10 hodin je v Příčovech už čtvrté setkání vlasteneckých přátel. Tady mi někdo volá, i když jsem ještě řekl, že jsem neskončil až po přestávce. Takže 13. srpna tuto sobotu od 9 hodin v Příčovech už čtvrté setkání, tak od 9 hodin do 10 hodin bude mše svatá. Od 9 bude mše svatá tradiční,
od 10. mše svatá nová. Bude to v kapli svatého Vojtěcha a bude celebrovat P. Stanislav Přibyl. Od 10 do 18 je program, který bude moderovat Zuzana Stírská a Petr Kršiak. Československé moderování to bude. No. A teďka panely. První panel bude od 10 do 11:30 a má název Na Prahu velkého resetu. Moderuje Michal Semín, s kterým budu mít po příčovech pořad, kdy to budeme hodnotit. A jako panelisté bude Luděk Nezmar, moderní technologie, Petr Bahník, historik, Zuzana Majerová, Zahradníková, Trikolora, Eva Hrindová, Naštvané matky a Jindřich Reichl, Charta 22. Já bych řekl, že je spíš už představitel své vlastní nové strany PRO. Bude tam prezidentská vsuvka, doktor Josef Skála, 20 minut, který tenhle ten týden bude i u mě, a potom bude oběd. Druhý panel má název Bída, hlad a sociální degradace jako následek dlouhodobé protinárodní energetické a zemědělské politiky. Bude moderovat skvělý Stanislav Novotný. Čas je tam vymezen od 13 do 14.30. Panelisté Ivan Noveský, energetika, Vladimír Štěpán, energetika, Zdeněk Jandejsek, zemědělství. A oba dva energetici jsou skvělí. Třetí panel civilizační perspektivy moderuje Petr Žantovský od 15 do půl páté. Panelisté Michal Macháček, historik, M. Pšenička, kardiolog, Hejlek, pan Jo Hejlek, filozof, P. Hinčica, politolog a Benjamin Kuras, spisovatel. Mladá generace v alternativě. Moderátorem bude Vojtěch Gregor, je to od 17 do 18.30. A panelisté Hugo Chadima, Jáchym Uhlíř, ten je z nějakého buditelé, Matěj Gregor Odchod, Libor Vondráček Svobodní a František Kubáček Inkorekt.cz. V zámecké sípce by mělo být v příhorším počasí intelektuální klábosení. Mezi panely cirka 30 minut po celém dni budou koncerty Jorek a možná Lesní překvapení. A dále se tam bude konat autogramiáda knih Jiřího Kobzy, který tam bude, a Benjamina Kurase. Bude se prodávat kromě jeho knih i kniha Je Buska, zakázané vzdělání, a dále tady napsáno, že bude občerstvení, suvenýry a tak dále a tak dále. Na všechny vás tam zve paní doktorka Tomková a ještě píše, prosím vás, témata jsou zvolena tak, abychom neopakovali předchozí ročníky a abychom se dozvěděli zase něco nového. A prostor bude mít opět i dialog, přímá diskuze, interakce. Organizátoři Alice Tomková, Michal Semín, Stanislav Novotný, Petr Žantovský. Ještě technickou poznámku. Své automobily, prosím, můžete parkovat i ve vedlejších vesnicích. V Příčově jsou malou obcí a určitě nepojmou tolik vozů. A pěšky, kde lze dojít ze Sedlčan, Kňovíček, a to krásně a za chvilku. Takže tady je pozvání 13. srpna v sobotu do Příčov a já jenom pro všechny naše posluchače, že my tam budeme se Soňou Zikmundovou také a můžeme se tam potkat, pozdravit, popovídat. Takže 13. srpna. My osobně tam přijedeme kolem 12:30, takže tam na tu první panel nebudeme, protože pojedeme po obědě. Dáme si dřív oběd a pak pojedeme. No ale ještě se to může změnit, ještě si můžeme vzít něco sebou nebo si tam něco koupit, uvidíme. Každopádně 13. srpna budeme také v Příčově. Tak vážení přátelé, protože se blíží 8. hodina, tak já se omlouvám, že jsem zase tady hovořil celou hodinu sám a budu se snažit příští týden to trochu zkrátit, protože tady mám ještě další materiály, které jsem tady měl připravené
ale už se k tomu nedostaneme a chci dát prostor vám, posluchačům, protože to je pro vás hlavně. Takže teď si dám do 8:45 přestávku jako obvykle, pustím nějaké pěkné písničky. Nebudou to písničky politické, dám tam písničky na odlehčení, protože máme léto a léto je krásné, já ho miluju léto, tak ve 8:45 se budu těšit na vaše SMSky, na kterých se pustím, a na případné telefonáty. Ale to bude až ve 8:45. Tak je po přestávce a já vás tady znova vítám a přeji krásný, dobrý podvečer. A hned jdu na vaše SMSky. Co myslíte, pane Kapale, že udělá Stříž s tím otevřeným dopisem, ptá se Ivana. Paní Ivano, já pochybuji, že si ho vůbec přečte. Oni tíhleti lidé, jako je pan Stříž a vůbec členové naší vlády, senátu, sněmovny, ta pětikolka, oni takových dopisů dostávají tolik a ono to nejde k ním přímo na stůl, ale jde to do sekretariátu a v každém tom sekretariátu mají tým lidí, kteří ty dopisy čtou a vyhodnocují. A těm svým papalášům dávají jenom to, co uznají za vhodné. Takže já pochybuji, že by pan Stříž tenhle ten otevřený dopis pana doktora Reichla dostal. Ale je docela možné, že se to k němu dostane nějakou jinou cestou, nějakou oklikou. Tak mu ten telefon tak teď. Dobrý večer, stište si prosím rádio. Já jsem si strumí, jak to? Tak, už je to dobré. Už je to dobré, ano. Jo, to byla asi kapička, to jsem paní Irena Nguyenová, rozumíte mi? Ano. A já vás zdravím a potom já kvůli té tušce jenom volám. Prosím vás, ani ho neberte, protože mu normálně můžeme vzdělit, že on má asi tinnitus v uchu. Jo, asi. Protože to není normální, takhle to dělá a on se potom vám směje po zabuku. On se směje, jak to čtete, a má z toho radost, vždycky otravuje. To je slýchávat často tady, toto s tím otravuje. Je vidět, že opravdu by měli jít k lékaři, že je to tak? No, já si myslím, že to jsou lidi, kteří nikdy nic nedokázali a hledají na každém vši, aby si to svoje ego pošimrali, ale teda ten člověk je opravdu hrozně mdlého rozumu, takže no, já jsem to právě přečetl. Já takovýchhle podobných mailů dostávám moc, já je nečtu. A teda ten jsem přečetl jenom proto, že to je tak neskutečný hloupej člověk, že se to málo kdy slyší a vidí. No tak má ten tinnitus asi a potom se může sám sobě smát, protože teď to je ostuda, to, co dělá. On potom, jak to vy přečtete, on si potom směje, radost má, že byl vlastně řečenej v tom rádiu a tak se směje pro potěšení sobě. Je vidět, že se nudí tento člověk a udělá něco pro vlast. To no, teda ne, to radši ne, že? No jistě, Heva neví, co to je. No, to ani neví, co to je. No jinak vás pozdravuji celou rodinku a vás poslouchám, sice jsem se trochu odmlčela, ale já zase jinde spíšu s chybama, to se omlouvám, protože já jsem na tu češtinu opravdu, to je škaredé, to jsem, musím přiznat, já nemám slovo sled a mám plno chyb. Tak se to vám nevadí, omlouvám. To nevadí. Nevadí, tak nevadí. Zatím a pozdravujte paní Zikundovou a Dukáta. Ano, tak zatím, přeju vám zdravíčko. Já vám Jirena. Taky, já vám taky, paní Jirenko. Dobrou. Na tak, jdu na další SMS-ku, jen co si to tady otevřu a nejdu, protože mi tady volá telefon, zase další, dobrý večer. Hovor ukončen, no, tak zavoláte za chvilku, tak vás vemu. Tak vemu tu SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale, bylo by třeba, aby ten dopis pana Reichla byl masově šířen všude, tak jako kdysi 2000 slov, to jen to pro poučení lidí. Právě proto, že to šířené je, protože to rozesílali všem adresám, co znali, jo, protože tam to byl hromadný dopis. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Dagmar Valašsko. Chtěla jsem se vás jenom zeptat, co říkáte na pana senátora Doubravu, že se vydal na Krym a už je velká rola, tak kdybyste to nějak okomentoval. No děkuji, že jste mi to připomněla. Já jsem s Jardou Doubravou mluvil předtím, než odjel na tu dovolenou. No. A
On mi právě říkal, že tam jede hlavně s manželkou, protože je vážně nemocná, tak aby si to ještě užila, dokud může. Ano, ano. No a já jsem z toho hovoru byl velmi smutný, jinak on se vrátí zítra, 9. říkal, takže no. Já mu potom budu volat tak 10. 11. No, super. A domluvíme super. Se na pořadu. Jinak co, no. Já jsem přesvědčen o tom, že tam řek jenom to, co si většina lidí tady myslí, kromě těch, pro těch idiotů, protože každý normální člověk, když čte ty Seznam zprávy a tyhle ty hlupáky jako Šafra podobný, no. Jak tam oni Rusové mají v moci záporskou elektrárnu, mimochodem je největší ta jaderná elektrárna v Evropě, ta záporská, jo? A oni ji tam budou sami sobě bombardovat, takže, když to mají v moci. Vždyť je to přece nesmysl. Oni mají totiž strach, že pan Doubrava řekne pravdu, rozumíte? A z toho mají největší strach oni tady. No jistě, protože pan Doubrava říká hard, pravdu. No, pan Doubrava říká pravdu. On řekne pravdu, on to řekne, jak to je. No. Ano, mně se to, já jsem to čet, co tam říkal, a dokonce tam bylo nějaký video, tak no. Se už těším, až se vrátí, až si o tom popovídáme. No já taky, protože ale včera jsem se tomu... Víte, co mě mrzí? Že no. Už nebude kandidovat do Senátu. Vy ale za něho kandiduje, já jsem poslouchala, já vám nevím, co to bylo, ale za něho kandiduje nějaký dobrý člověk a dokonce pan Doubrava, že ho podporuje. Nevím, teď si nemůžu vzpomenout to jméno, ale má vybraného nějakého, je tam vybraný nějaký, on kandiduje, myslím, za Ústecký kraj, nebo za který, nevím. Ale vím, že četla jsem, že právě, a bylo právě, jsem slyšela, že by měl ho podporovat toho kandidáta na toho víte, senátora. Já vám to řeknu asi takhle. Já nejsem věřící, ale v Biblii je hodně pravdy. A tam se píše, poznáte je podle činu a ne podle slov. A až teprve ten, jestli se tam dostane ten jeho, koho doporučuje, tak teprve poznáme, jestli bude držet basu s těmi ostatními senátory, anebo jestli bude mít koule na to, aby šel stejně jako Jaroslav Doubrava, jediný proti všem. No to jsem u něj super, já ho obdivuju, že se nebojí, ale teď ten senát, ten Růžička už tam píše a ten Pepek Vyskoč, ti už jsou z toho na nervy, ale je třeba, poté jsem já říkám, pane Kapal, že je ticho před bouří, věřte tomu, že bude hrůza, já tomu věřím. Já to tady říkám, teďka je léto, je teplo, ale počkejte no, koncem ano. Září, začátkem ano, října, ano. Lidi no. Si to neuvědomují ještě. No. Ale no, ono to přijde. Jak jsi říkal, že tři člověk budou sami ti dobří, od toho Štěpána a Novomestský a toto, tam se toto se roznese. Na Letné má být 3. má být velká demonstrace, takže já si myslím, že ti lidi se konečně zpamatují, nebo když to není možné, ten svět je obrácený úplně na ruby. To je šílené. Je, máte pravdu. Jinak na toho 3. jsem tady už dělal upozornění posluchačům, a ještě se o tom budu zmiňovat, že 3. září na Václaváku bude demonstrace Česká republika na prvním místě. Ano, ano. Ještě se o tom budu zmiňovat, ale právě protože teďka v sobotu jsou Příčovy, tak jsem hovořil o Příčovech. Ale o tom demonstraci toho 3. jsem už taky hovořil tady. No. Pane Kapa, mějte se pěkně, nic, budu končit, já se dovolá další a jsem ráda, že ten pan Doubrava má takovou odvahu, je to super člověk, no. Je, ano. Mějte se. Taky, nashledanou. Tak, jdem další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale, už aby EU šla do záhuby a přestala ničit Evropu a všechno, co pro nás vybudovali naši předkové. Mějte si všichni hezky, Jana Frčková z Klatov. Paní Jano, víte, já jsem se bavil s jedním moudrým člověkem, nedělá do politiky, ale je to moudrý chlap, a on mi říkal, když to tak sleduje, tak, že vždycky to dopadne, když si někdo začne hrát na Pána Boha a Evropská komise si na to hraje, takže to potom vždycky skončí vnitřním rozpadem. A já jsem přesvědčený o tom, že Evropská unie a především Evropská komise pozná
na podzim a v zimě, jaký je pravý názor lidí v Evropě právě na konání Evropské unie. Protože především Velká Británie a Evropská unie jsou největší ničitelé evropské ekonomiky, ale evropských lidí, protože normální stát by si obchodoval a nechával lidi žít v teple a v klidu. Oni ne, oni chtějí tu Evropu zničit. Já jsem přesvědčen o tom, že letos na podzim a v zimě to bude opravdu velmi, ale velmi zajímavé. A pro nás, pro lidi, to bude kruté. Tady na vesnicích se lidi předzásobují dřevem. Dokud ještě je. Protože tady byly miliony kubíků toho kůrovcového dřeva, ale ono se to prodávalo všude do světě za pakatel. A teď, když jsme jezdíváme takhle kolem, tak po těch lesích, tak tam, kde dřív byly hromady toho kůrovcového dřeva, tak teďka to je pryč. A jezdili celé vlaky od nás zvenčí a dokonce jsem se dočetl, že jsme prodávali za pár halířů to dřevo do Kanady, který, aby si nemuseli kácet svoje lesy, tak kupují od nás. Ne, tady to, tady je. Tady se dělá všechno proto, aby Česká republika byla nejchudší, nejdražší a nejubožejší stát Evropy. Dělá to tahle vláda. Dobrý večer, pane Kapele. Přece vás nerozhodí nějaký Adam. Pravděpodobně manžel té chytré Pekarové. S pozdravem Alena Opočenská. Paní Aleno, to mi vůbec nenapadlo, že by to mohlo být on. Je to docela možné, protože staré české přísloví říká, vrána k vráně sedá, rovný rovného se hledá. Si hledá, takže jestliže paní Pekary Adamová byla neúspěšná prodejkyně telefonů. Já jsem se dočetl někde, že ona dělala prodejkyni telefonu T-Mobile a byla propuštěná, protože neměla výsledky, neuměla to zkrátka, ono se totiž i prodávat musí umět, no a ona neumí nic, takže šla pracovat do neziskovky. Samozřejmě každý neschopný člověk se snaží, a když je mladý, se snaží uchytit u neziskovky, kde jsou peníze a nic se nedělá. No a s tou neziskovkou, že jela někam do nějaké té Arábie, já nevím kam. A pak jsem se dočetl, že tam ta, v podstatě že tam dělala operku, jo, že ne, nebyla v té neziskovce, že by tam dělala nějakou světovou činnost, ale helejte, no, je to neštěstí. A já znova říkám, že český národ, jak jsem mu věřil po dvou přímých volbách prezidentských, tak mě neskutečně zklamal jako celek, že dopustil, aby se k moci dostala tahle banda neumětelů, amatérů, ale oni to nejsou neumětelové a amatéři. Oni se tak chovají z pozice normálního člověka, ale oni přesně a do písmene počínaje Fialou, přes Rakušana, konče Pekarovou, tak všech do písmene plní nařízení, které dostávají z Bruselu, z Berlína a z Washingtonu. Oni přesně plní krok po kroku to, co musí dělat, protože oni je tam dostali. Tak musí teďka jim to odvádět. A já věřím, že na podzim a v zimě se dostaneme. Opravdu ty lidi půjdou do ulic. Já jsem o tom přesvědčený, protože se nebudou moci všechno uplatit. Ale bojím se jedné věci. Už teď si přečtěte Seznam zprávy na internetu. Nebo ty novinky, nebo co to je. Ne, Seznam. Není den, aby se tam nepsalo zase o tom, jak narůstá počet nakažených covidem. Jo. Jestli je to pravda, nebo není, nikdo nemůžeme vědět. Ale já se obávám, že to je příprava na podzim a na zim, začátek zimy, až budou lidi naštvaní a chtěli by se jít vyjádřit svůj názor před úřad vlády a před sněmovnu a před senát a oni zavedou lockdowny, policajti dostanou příkaz, aby ty, kteří neposlechnou, tak aby je zaklekávali a zavírali
A já si pořád myslím, že pravdu měl pan Hašler, když píval tu písničku Svoboda je svoboda, kde říkal, ty lidi se taky báli tehdy a on říkal, když budeme protestovat všichni, tak nás všechny nezavřou, protože tolik kriminálů nemají. Ale uvidíme, já jsem taky přesvědčený, že letos, teď je klid před bouří. Je léto, je teplo, uvidíme, uvidíme na podzim. A v zimě. No a jinak, paní Aleno Opočenská, děkuju, že jste statečná a podepsala se celým jménem. Já si u všech, kdo se podepisují celým jménem, nesmírně vážím. Opravdu nesmírně vážím, protože to je projev občanské statečnosti. Statečnosti jednotlivého člověka. Všimněte si, že ty největší srabové, ty nejvíc žvou, ale pak se nepodepíšou celým jménem, aby se jim, nedej bože, něco nestalo. Tak, vemu další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, tady Opočenská z Vysokého Nadizera. Děkuju, teď jsem o vás mluvil. Jo, jo, zrovna si žehlím a poslouchám vás jako každý večer nebo do repríza. A jenom jsem vám chtěla říct, že samozřejmě lidi, kteří k vám volají a kteří nás poslouchají nebo vás poslouchají, jsou lidi, kteří třeba osobně mě drží strašně nad vodou, že ještě jsou tady lidi, kteří jsou chytrý, kterým ještě mají selský rozum, který opravdu vidí očima otevřenýma a ještě jsou při zemi, jo, ale jelikož já mám restauraci, dvě restaurace a vidím ty lidi kolem sebe, který opravdu nic nechtějí vidět, nechtějí nic slyšet, tak se trošičku obávám toho, že ta změna si nějaká dojde a strašně se modlím, aby došla, aby přišla. Takže přijde, až opravdu ty lidi nebudou mít co jíst. No přesně tak, ale ono k tomu spěje všechno. Oni to takhle chtějí samozřejmě, ale ty lidi opravdu nevědí vůbec nic. Ne. Já třeba poslouchám opravdu od vašich všech studií zprávy ze světa, naše mainstreamy nečtu, neposlouchám a přitom vím všechno. A vidím, že ty lidi nevědí vůbec nic. Jo, oni můžete, to je prostě úplná katastrofa a koukají a poslouchají úplně s otevřenýma očima a opravdu nevidí vůbec, co se v tom světě děje. Opravdu. Víte, já mám jednu kamarádku známou, známe se strašně dlouho, je to chytrá ženská, je taky už ve věku o něco mladší než já nevím, asi přejí taky už blíží 70. A ona to nechce poslouchat. Nedávno ovdověla, její manžel to poslouchal, Matěj, ale ona to nechce poslouchat. No, a když se s ním bavím, tak ona říká, já to nechci vědět, já chci dožít v klidu s noučatáma a se zahrádkou a já to nechci vědět. No ale takových lidí je hodně. A pak jsou zase mladí, kteří říkají, já to ani nechci vědět, stejně si nic neudělám, já mám starosti, abych se uživil. Já mám a právě proto, že máš ty starosti, by si se o to měl zajímat. To jim říkám tež, že to je opravdu, tady přeci já mám 3 děti, jedna vysokoškolačka medicíny a 2 prckové, jo, první a třetí třída. A oni nás prostě, oni ty děti masírujou. Strašně. Na vesnici ještě to, ale oni nám je úplně zničejí. To Ukrajinou to vůbec, to je úplná katastrofa. Covid začal a teď pokračují těžkým způsobem. A já mám osobně strach z toho, že ty děti nebudou moc ani dávat do školy, pokud to takhle půjde dál. Že ještě, že tady máme teda ústavu, budu se jediný, čeho se držím, je, že prostě se furt musí dodržovat ústava. Ale no nedodržuje. Nedodržuje se a jediné, co pak zběruje, se zase jenom soudit, ale ty lidi opravdu víte, já vám něco, paní Jančko, řeknu. Já mám 2 dcery, už jsou ve středním věku pokročilém, jedný je 55, jedný, nebo 54, jedný 50. A když chodili do školy, to byla normalizace, tak jim to hustili do těch hlaviček taky, ne tak masivně jako teď. A já jsem to dělal tak, že jsem se jich večer zeptal, protože jsme nekoukali moc na televizi, tam už tehdy se mi moc nelíbila, tak jsme si povídali a já jsem se jich ptal, co se učili.
A co se tam, co jim tam říkali. A když tam říkali nějaké bludy, tak jsem jim vysvětloval, jak to vlastně ve skutečnosti je. Ano, ano. Jo, takže holky byly v tomhleto. A vždycky jsem jim říkal, ale tohle, to, co vám říkám, tak si nechte pro sebe, neříkejte to nikde ve škole. No, ale protože já to dělám taky, to je to nejhorší, že už to dělám to samý. Přesně tak, takže my jsme se vrátili voklikou do doby, kdy jsem měl ty dcery malý, jo. A říkám, jedné je 50, jedné 54. A oni to dělají, no já to teďka dělám s pravnoučkem. No, ale musíme, protože jinak z nich vychovají to, co chtějí. No, jistě. Vychovali svínácky. A jo, teď se podívejme na Ukrajinu, co tam je, chudáci lidi, kteří tam žijou, kteří jsou utlačovaní. Jejich líto. Ostatní. Jo, já si třeba, pan Vomza mi dal tip na Dny z rady. Neviděla jsem ho dřív, teď jsem viděla a musím teda říct, že hnedka v prvním díle jsem řekla, bože můj, to je úplně to samé. Přesně tak, ano. To je úplně neuvěřitelný. Jo, a lidi prostě mají všeho dost. A opravdu si, a jim nevadí, jim fakt nevadí, že mají benzín za 50, že nebudou mít za chvilku na slovo. Oni tomu nevěří ani, jo. Oni prostě nechtějí, přesně jak říkáte, oni to nechtějí slyšet. Nebo nechtějí jako, to že slyšet, jo, ale až to na ně dopadne. Ani proto nebudou. Až to na ně dopadne. Tak to. No, to je jediný. Ještě vám poradím, paní Jano, ještě vám poradím, na co já se koukám, když potřebuju, abych si zvednul náladu. Ano. Tak se dívám na filmy Jan Hus, Jan Žižka a Proti všem. Ano. A vždycky si říkám, tam byla, a když si vemu historii, fakta, tak ten Vávra se jich držel, jo, těch faktů. Jo. Tak jsem říkal, na to bychom měli být hrdí. A právě proto oni, dneska jsem četl, jak Žižka byl krutej, že tadyhle nějaký město vyvraždila, já nevím, co ještě. Ale ať, no teď. A to je přesně to ono, na všechno, na co máme být, nebo bychom měli být hrdí, tak se musí dehonestovat. Já teda říkám opravdu, jedině s těma dětma mluvit. Mluvit, no ano, to děláme. Aby věděli, to, co nám říkají, tak není pravda. To, co nám říkají rodiče, tak ty nemají důvod, aby nám lhali, ty nás mají rádi na rozdíl těch učitelů. Ano. Je to tak. Dneska jsem dostala třeba dopis od svých synů, co jsou na táboře, jo, jsou tam nadšený všechno. A pak mi píše, oni tady zpívali že, Afriku od nohavice v různých jazycích, maminko. Bylo to super. Oni ví, že co je Ukrajina, takže to taky. A rusky nám to nechtěli zaspívat, že prej to není správný. Tak se, maminko, nezlob. A nebudu ti víc říkat, abys nebyla smutná. Tež, no. Takže je vidět, že i v těch malých hlavičkách už to tam je. Přesně, a to je tak, to je dobře. Děláte to moc a to dobře. Je dobře. Takže je to opravdu v to, jenom aby ty zasévat aspoň trošku sémě, jo, kdekoliv, jo, ať si ty lidi trošku zapnou ten mozek, trošku nenechají se ovlivnit. Ale bohužel myslím si, že 3. tam budu určitě, v září opět zavřu hospodu a půjdem tam. Ale myslím si, že až teprve ty lidi, jim bude zima, budou mít hlad a nebudou mít... Nechystáte se teďka v sobotu do Příčov? Hrozně ráda, ale mám plnou hospodu a lidi střídám. Jsem tam chtěla jít. A jinak vaše rádio určitě mám furt na každý den na jídelní lístku, ať se každý podívá. Děkuji moc, to je důležité. Ano, to je důležité. To je důležité. Já doufám, že aspoň někdo se podívá. Ale teď jsem nedávno dostal mail, já říkám, já nečtu všechny ty maily. A tam mi psali, že si mě poslechli, ne mě, ale Svobodné rádio Náhodou, a že úplně zírali, že ještě něco takového existuje a že už jsou pravidelnými posluchači. Takže to, co děláte, tak je velmi dobrý, aby to otevíralo lidem oči. To si právě myslím. Ty lidi nevědí a nedostane se to k ním, takže my jim to musíme prostě říkat, rozesílat. Jo, asi možná někoho tím otrávím, ale hodně lidí si myslím v mém okolí, ať si to nechtějí přiznat, tak vědí, že to tak je, ale nevědí, co mají dělat. To je to nejhorší. Oni se taky bojejí. Prostě nedělejte to, co oni chtějí. Oni se totiž bojejí a to je přesně ono. Se bojejí, samozřejmě. Přesně to, co oni dělají, ten strach, aby tady rozšířili, proto jsou ty restrikce, ano, proto jsou ty lockdowny, proto je ten covid. Ano, ano.
aby z lidí udělali strašpitly. Ano. Protože člověk, který se bojí, tak zaleze do kouta a nic nedělá. A toho no. Oni se bojí. Jenomže já jsem přesvědčený o jedné, a už to tady říkám opakovaně. Český národ, dokud má co dát dětem k večeři na talíř, tak snese všechno. Ale jakmile začnou mít děti hlad, protože nebude na to, to pak teprve, to pak teprve se zvedne ten národ. Já to tomu zvedne. Věřím. Dřív ne, ale bohužel. Ano, ale dřív ne. No a to udělá snad každá zodpovědná rodina. Tak jo. Tak se budeme modlit, jo? Hezký ano, večer a děkuji. Taky, díky, naschle. Mějte se hezky, naschledanou. Tak. Další SMS-ka. Pane kapele, dobrý den. Proč se zrušujete? Vždyť to je provokatér. Vzpomínáte, jednou dobu vás tak obtěžoval nějaký otakar Zlínský. Třeba to byl taky zrovna on a dostal vás. Vytočil vás a to byl jeho cíl. Měl jste ho odbít, že jestli cvakáte ve svém studiu, je vaše věc a on tak si cvaká, kde chce. Protiví se mi to, tyhle lidi nesnáší. Mějte se, Pepa z Ostravy. Pane Pepo, já jsem ale sen nevytočil. Já jsem to přečetl, já říkám, já takových podobných urážlivých mailů mám tady hodně, já je mažu a ani nečtu. Ale tady to, já to tady říkám 8-9 let a tady ten člověk, buď je to opravdu provokatér, a nebo je tak tupej. Takže máte pravdu, už to nemá cenu, abych se s takovýhlema idiotama vůbec zabýval. Tak tady někdo volal, zase to vypnul, tak prosím vás, zavolejte znova a já vás vemu. Mezitím přečtu další SMS-ku. Vážený pane kapele, dobrý večer. Tak jako mrzí se ráda zúčastním letošních příčov a tak jako nedávno prosila paní Zapletelová ze Zlína, já vás chci poprosit, nevzal by někdo z Prahy jednu osůbku do příčop? Autobusy mám samozřejmě zjištěné, ale ty časy nejsou úplně nejlepší. Prosím, zkuste se zeptat a dejte eventuálně moje číslo. Jinak díky za vše, Miluška Weinerová. Takže vážení přátelé, jestli někdo byste chtěl vzít paní Milušku Weinerovou sebou v sobotu do příčov, tak mi napište mi SMS-ku, a nenapište tam ještě vaše číslo do textu a já bych vám přeposlal telefonní číslo na paní Milušku, abyste se mohli domluvit. Tak napište to a dali bychom to dohromady. Tak já teď mu telefoná. Dobrý večer. Dobrý večer, Vladimír Rejc, zde kamionák Václav Pícha z Birminghamu, Anglie. Dobrý večer. Já jenom jsem chtěl vám dát takovou otázečku. Jestli byste věděl, který pas vám otevře bezvízový vstup do nejvíce zemí světa? No tak v dnešní době si myslím, že to je ukrajinský. Ne. Není. Tak který? Je to předseda SPD japonský. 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 To mě překvapilo a tak. Jenom jsem to chtěl, aby to zaznělo. Pak mám druhou takovou kravinku. Ono, ty politiky je hodně a lidi jsou z toho pryč. Teďkon, já jsem vám to chtěl říct už minulej týden, ale nechtěl jsem potravovat. Běžte na datamanie.cz, 100 giga internetu, 300 korun. Jestli můžu to propagovat. Jinak možná jsem se měl zeptat dopředu, pardon. Vylítlo mi to z kusy, ale je to dobrá věc, že lidi můžou třeba poslouchat na telefonech. Prostě Ale ona se nás zde poslouchá taky na telefonech. Dobře, děkuji, pane Václave. Jo. Mějte se a díky moc za vaší práci. Díky, naschle. Je to moc skvělý. Díky, naschle. Tak já jdu na další SMS-ku. Tak. Dobrý večer, pane kapele, prosím vás, kde je v sobotu sraz svobodného rádia, když dám příčipy, hledávače, mapy, tak mě to nic nenajde. Děkuji, odpověď Tomáš Vysočiny. Pane Tomáši, jmenuje se to Příčovy, je to kousek od Sedlčan, není to sraz svobodného rádia, ale můžeme se tam, samozřejmě my tam budeme, se Seňou Zikmundovou, a můžeme se tam s našimi posluchači setkat, protože tam je sraz vlastenců a je tam spousta skvělých lidí. Takže tam, když si dáte Příčovy, zámeček Příčovy,
tak se vám to objeví. Je to kousek od Srdačan, ale není to sraz Svobodného rádia, je to sraz vlastenců a právě, že se tam hodně našich posluchačů vždycky vypraví, tak tam většinou se s nimi setkáme, popovídáme a je to tam příjemné. Takže Příčovi. Tak. Teďka mi volá někdo z rakouského čísla, tak mi zavolejte znova, já vás vemu, jak budu moct. Děkujeme, tady přišla hezká SMS-ka. Vyrobil jsem leták Svobodné rádio a vylepuji na autobus. Na autobusové zastávky. Míra z Teplic. Pane Míro, moc krát děkujeme, to děláte záslužnou činnost. Díky moc. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, vám i vašim posluchačům. Slyšíme se? No jistě, já poslouchám pozorně. Já bych se měla dvě malé prosbičky. Jednu, jestli můžu dát link vašim rakouským fanouškům a posluchačům na rakouskou nezávislou televizi, která funguje asi 2 roky, ale ještě málo se o tom ví. Můžu? Ano. Je to auf1.tv. Tak počkejte, musíte říct, že TV je TV. TV, ano, vy umíte německy, ano. A pane Kapalé, moje známá a její rodina chtějí volit do prezidentského křesla Petra Pavla. Mohl byste okomentovat, co by to znamenalo, kdyby on byl prezidentem? Možná od vás to veme, ode mě to nebere. Můžu to okomentovat a řeknu to velice krátce už teď. Co čekat od člověka, který vystudoval vysokou vojenskou válečnou školu v Moskvě, přísahal socialistickému Československu a nerozbornému přátelství se Sovětským svazem, aby potom tuto přísahu zahodil a přísahal NATO, aby dostal tu funkci, kterou měl. A hlavně, zeptejte se jich, jestli chtějí prezidenta, který by nejradši bombardoval Ruskou federaci atomovými bombami. Já jsem ráda, že to říkáte, pane Kapale, to jsem ráda, že jste tohle zmínil, protože ode mě to prostě nebere, jo? Tak jsem jí řekla, já už jí dávám totiž několik let avízo na vaše rádio a dneska mi slíbila, že bude poslouchat a jestli ne, tak jí teda tohle vystříhnu a pošlu. Ano, protože generál Pavel... Ještě navíc o sobě tvrdí, že byl u výsadkářů, tam byl původně, ale já mám doklady o tom, tady na počítači v archivu, doklady o tom, že se hlásil jako socialistický špion do té speciální školy pro špiony. On to teď popírá, ale... Takže on byl totálně kovaný a dokonce jsem právě, když ho přijímali na tuto školu, tak tam byl jeho hodnocení, kádrové hodnocení, kde se tam psalo, že byl plně oddán věci socialismu, přátelství se Sovětským svazem a že bude plnit všechny příkazy a rozkazy s nejvyšší odpovědností, takže byl doporučen, protože tu politiku socialistickou a komunistickou tehdy žral, abych to tak řekl. A tenhle ten prezident... To by byl věru dobrý prezident. Ano. To by byl prezident, který by podepsal okamžitě, kdyby mu dali na stůl, že zruší Českou republiku jako stát a staneme se, já nevím, 17. zemí spolkovou 17. zemí Německa například, tak on to okamžitě podepíše. A nebo kdyby se začalo dělat Spojené státy evropské, tak on to taky okamžitě podepíše. Tak to by byl pan prezident Pavel. No, dobře, děkuji, pane Kapale. A potom prosím vás ještě, je to pravda, můžete mi to potvrdit nebo vyvrátit, že ve švýcarském lese, jak teď hořelo, nebo ještě dokonce hoří, a jestli opravdu to trvalo 3 dny, než to začali hasit? Takováhle informace se objevila dokonce na mainstreamu. Takže pravda to asi bude. A dokonce jsem četl, že to měl být takzvaný řízený požár, kdy se spaluje to klestí a já nevím, co ještě.
a že se jim to vymklo z ruky. Já jsem zvědavý, jak si, jestli se bude vyšetřovat ten správce toho Hřenská, tam toho švýcarského, českosaského Švýcarska, protože tam došlo k řadě pochybení. Ale otázka je, jak to všechno se to končí. Ale fakt je, já jsem to také čet a dokonce na mainstreamu, že teprve po třech dnech toho požáru, když to začalo být nekontrolovatelné, se to objevilo ve sdělovacích prostředcích. No to je teda, to je smutný. No a teďka hoří no. Zase někde další les nějakej. A... Ale to víte, všimněte si, že to se teďko neděje jenom v Česku nebo tady, že to je skoro opravdu pravidelně a po celém světě. Přesně tak. Já jsem dokonce zachytila na YouTube video, nebo mě to někdo poslal na Facebook, že normálně z helikoptery to někdo měl jiskřit dolů z nějakého takového přístroje. Mm. Je to možný vůbec? Já nevím, já jsem to neviděl, tohle video, ale je to zajímavý, protože to hořelo ve Španělsku, v Jižní Americe to hořelo, v Austrálii ta schořela strašně moc, ruská tajga hořela. Jo. No. A pane Kapale, vzpomínáte si na Josefa Doležala? Ten přece říkal, že ty ohně, co byly v Kalifornii, že byly velice nepřirozený, že to, co mělo, to nehořelo a obráceně. Ano. Ano, a tam jsem viděl dokonce ze Spojených států stažené, z jejich, to mi dal, pan Doležal mi dal link na ty jejich weby, tak jsem si to stáhnul, koukal jsem na to. Představte si, že tam byla nějakého člověka, který asi byl mezi těma vyvolenýma, tak měl farmu nebo haciendu, les okolo byl schořený, ale v té haciendě se to ani nedotklo, ani plotů, nic, a měl tam stromy, auta, nic, jak úplně se to nedotklo. A takových fotek tam bylo víc. Je to nepřirozený, přesně tak. A já jsem přesvědčený o jedné věci. Já jsem přesvědčený o tom, že každý požár šoupne strašně moc CO2 do vzduchu a oni, aby nám tady díky tomu šílenství zelenému údělu, aby nás tady totálně zničili ekonomicky, hospodářsky, teda myslím jako lidi, ale i státy, tak že zvyšují uměle ten CO2 do toho vzduchu, protože jim to nějak jinak nevychází. Ale to je hodně nepřirozený, protože oni přece jsou tady taky doma na téhle planetě. Já to moc hlava nebere, se přiznám tohleto. No tak já vám to vysvětlím úplně jednoduše. Oni to tu chvíli vydržejí, protože se vůbec nic neděje. To, kolik teďka my tady produkujeme toho CO2, tak to je asi 0,7% celkového množství. Nejvíc toho CO2 dělá plankton a takový, jo, že ve dne dělá kyslík, v noci dělá CO2. Jasně. A to. Takže oni to nějak vydrží, protože se nic neděje. Ale oni tak v podstatě nechají schudnout ten svět, že ten svět bude vymírat. Chudí lidi nebudou mít na to, aby uživili děti. Na ten nový přesně zem. Tak, to je v běhu, je to poslední fáze. My jsme teďka v poslední fázi, kdy už chtějí opravdu rapidně snižovat populaci. No, teď se to děje, no. Ano, to se všechno děje. No. Ta paní, co mluvila předtím, teda tam je mluvila z duše. A nejhorší sorta lidí nejsou ty, co nevědí a co vědět nechtějí. Ano, ano. Co předtím zavírají oči. Je to katastrofa. A není to jenom v Česku, nebo jenom v Německu. Ne, je to všude. No. Děje se to bohužel všude i tady v Rakousku. To vidím, je to hruza. Je to hruza s těma lidma mluvit. Je to prostě katastrofa. Vám to nemusím vyprávět, pane Kapale, vy to máte z první ruky. Je to jako tak. Redaktor a novinář. Je to tak, ano. No, já vám moc děkuju, jste moc hodný, že jste nám to takhle vysvětlil. Přeju hodně moc zdravíčka, mějte se hezky a užijte si Příčovi. Ano, děkuji. Naschledanou. A díky za zavolání. Já taky děkuju moc, naschle. Tak já mám další SMS-ku. Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Špatně slyšel, samozřejmě to byly Příčovy. Ano, pane Tomáši. Tak, další telefonát vemu. Dobrý večer. Stište si prosím rádio, můžeme hovořit. V rádiu je zpoždění. No, dobrý večer, pane Kapal, tady ještě Dagmar Valašsko. Chtěla jsem vám ještě říct,
na svobodném, teda na svobodném vysílaču u Lubo Hudo, nebo Hudo Lubo, jak se jmenuje ten redaktor, u vás když si jednou byl, tak byl tam Jiří Wagner, který pracoval u vojenské bezpečnostní služby nebo něco takového a psal aj do parlamentní listu a on dal na celou vládu dal trestní oznámení. Byl to vynikající pořad, bylo by dobré, kdybyste na něho sehnal kontakt, protože oni mu vyplý web a on do těch rádí právě by byl rád, kdyby se dostal. Takže kdybyste se třeba spojil s tím, určitě ho znáte, jmenuje se Hubo nebo Lubo. Ne, Luďo, Hudo, ne, Luďo, Luďo, Hudo, Hudo. Hudo. No, Ludovít no, Hudo. Takže byl to, jestli teda někdy posloucháte ten svobodný vysílač. Neposloucháme, na to nemám čas. Vynikající pořad. Takže bylo by dobré, kdybyste ho... No, jestli pan Wagner nebyl z vojenské kontrarozvědky... Já vám nevím. Ale já tady mám z vojenské kontrarozvědky jednoho z jejich velitelů a to je podplukovník Martin Koller. Ne, no to ne, je to Jiří Wagner. Já vím, ale říkám, že ze stejného ranku tady mám člověka už, víte? No jo, ale toto je zas ohledně úplně něčeho jiného. On tam, no, dneska psala i na parlamentní listech a vynikající článek, takže zkuste, jestli byste si to přečetl, nebo se na to podíval. Dobře, podívám. Jo, dobrý. Děkuju teda, mějte se. Mějte se, naschle. Tak. Další SMSka. Dobrý den, pane kapele, jak to všechno pozoruji, tak mi to připomíná pohádku Tři veteráni. Nejdříve lidstvo bylo chudé, pak dostali dary a měli všechno. Ostupem času obrátili vše proti sobě, ke konci jim vše sebrali, aby zase mohli žít dohromady. Je to velmi zjednodušené, ale je to tak, váš posluchač Lubomír. Tak ono, ty Tři veteráni, to je pohádka pana Wericha, pan Werich byl velice moudrý člověk, a ono to tak v historii se všemi civilizacemi dopadalo stejně. Naprosto se všemi civilizacemi. Teďka dělám historický cyklus nedělní nejstarší říše světa a úplně nejstarší říše, která vznikla někdy ve 14. nebo 14 000 let před naším letopočtem, tam jsou první ty zmínky, byla Akadská říše, tak ta potom byla ohromně mocná a pak začala degenerovat, abych tak řekl. Začali tam rozmíčky, začali se požírat navzájem a říše skončila. A bylo těch říší třeba, tam je byla velmi mocná říše, která se jmenovala Elam. Dneska je skoro zapomenutá v široké veřejnosti a byla to obrovská říše, která byla větší než říše řecká. A tato říše potom zdegenerovala, vnitřně se zhroutila. Přišli tam takzvaní barbaři, to znamená z jiné státy, kteří nebyli na takové kulturní úrovni, neměli se tak dobře, nebyli tak poživační a tím pádem byli brutálnější a bojovnější a sežrali se, zničili ty říše. Takže ta civilizace se tomu říká taky. No a takže tato civilizace, řekl bych, evropská bílá civilizace je teď už na tom sestupu. A já se obávám, že jestliže bychom se měli zachránit jako Evropa a jako tato civilizace evropská, tak bychom se museli zbavit těch nasazených lidí v Evropské komisi. To nejsou lidé, kteří, nebo se říkalo nejmocnější žena Evropy a jedna z nejmocnějších žen světa, Angela Merkel, tepak, to jsou všechno jenom loutky. Merklová, Ursula von der Leyen, Stoltenberg, Fiala náš, Pekarová, to jsou loutky, které musí poslouchat. A všechno to prochází přes Sereše. Sereš není nejbohatší člověk na světě, aby si mohl dovolit rozhazovat peníze, jako to dělá. Tam mu posílají peníze ti nejvyšší papaláši. Rothschildové, Rockefellerové, Dupontové, Morganové.
ti, kteří tvoří nový světový řád, do toho se toho vedení, toho nejvyšší vrstvy, toho trojúhelníku se zapojili někteří monarchové. Tvrdí se, že i britská královna Alžběta tam mezi tím je. A všimněte si, jak jsou všichni dlouhověcí, no protože používají dětskou plazmu, dětskou krev. Tvrdí se, že to jsou konspirativní teorie a nesmysly, že se v jejich okolí ztrácejí děti. A já jsem si nedávno přečet, jenom v České republice se za posledních 30 let ztratilo na 6 000 dětí, které zmizely beze stopy. Úplně beze stopy. Dá se to najít na archivu někde nějakého mainstreamu dokonce. Vzpomeňte na toho chlapečka, jak auto zastavilo, máma na to koukala, odnesli ho, nikdy se nenašel. A oni, tyhle ti lidi, oni se dožívají 100, 103, 105 let, mnohem víc než všichni ostatní. Podívejte se, jak jsou čili v 95. Třeba John D. Rockefeller, to už jsem tady říkal, zemřel ve 103 letech, když mu dávali 7. dětské srdce. Oni dávali dětská srdce. Takže tohle to všechno, co se teď děje, je plánované. A já jsem o tom hovořil. Tak vážení přátelé, to je jenom na otázku pana Lubomíra, že to je plánované všechno a že to je úplně normální. Tak vemu ještě jednu SMS-ku a budu muset končit, protože už je po 9. hodině. Dobrý večer, pane Kapole, od jednoho ekologa, že požáry lesa jsou v některých případech prospěšné kvůli obnově drobných živočichů, který vyhovuje vzrostlý monokulturní smrkový les Tomáš Vysočiny. Takže, pane Tomáši, ano, tvrdí se, a já jsem to taky četl, že požáry lesů dříve byly velmi prospěšné, protože zaprvé, když dlouho neschořel ten les, tak tam ubýval humus, když to tím, jak se spálil, tak se tam zase obnovil ten přirozený nějaký humusový podklad a ty lesy, které následně za desetiletí a staletí vyrostly, tak byly mohutnější, silnější a takže to bylo prospěšné. Já nevím, jak to bylo tady u toho požáru. Hned jsem taky slyšel, že to byly buď nějací nezodpovědní lidé, kteří si tam rozdělávali ohýnek nebo od cigarety, že to tam někdo hodil, že to chytlo. Oni vůbec neuvažují, že to mohlo chytnout samo od sebe, protože víme, kdo jsme dřív měli uhlí a skladovali jsme uhlí v kůlnách anebo ve sklepích, že když přivezli mokré pršelo a na tu hromadu složenou před barákem pršelo, promoklo to a složilo se to do toho, takže potom se začalo to uhlí zahřívat a někdy se dokonce stalo, že chytlo. Takže takhle mohl vzniknout ten požár i zcela přirozených a přírodních podmínek tam v tom Hřensku. Každopádně je mnohem horší zjištění, že to patří ta hospoda tam, nebo ta celá ta přístupová cesta k Pravčické bráně, patří ukrajinsko-ruské firmě PALL, která tam vybírá za to, aby se tam člověk šel podívat snad 100 nebo 95 korun. A to je svinstvo tohohle státu, že si nechává ukrást cizinci, a je mi jedno, odkud jsou, ale jsou to cizinci, všechny naše přírodní památky a krásy. Já když jsem se dozvěděl už před lety, hned v 90. že se na 99 let pronajal Karlštejn německé firmě, tak jsem řekl, a od té doby tam nepojedu. A také jsem tam chtěl vzít noučata a nevzal jsem je tam. A tady taky nevím, proč by někdo měl platit peníze za to, že se jde podívat na přírodní skalní útvar do Paroma. Takže to je mnohem horší než celý ten požár. A u toho požáru je spousta a spousta nesrovnalostí. Od toho podivného spolku Jetřichovického, od těch vrácených penězích, hasičům se to nedostane, bo já nevím. Helejte, je tam hrozně moc podivností a já se bojím, že se nikdy nedozvíme pravdu, stejně jak se nikdy nedozvíme pravdu, pokud se nezmění tady tato vláda o Vrběticích. O Hřensku se taky pravdu nedovíme. Teď jsem tam zase četl, že se tam
ztratili kdysi nějací studenti a studentky, teď, že se tam něco našlo a takovýhle keci. No, helejte, je to všechno podivné a českému mainstreamu televizí počínaje a všem těm novinkám a i děsům a tomu, tak tomu se nedá věřit ani pozdrav. Protože když řeknou dobrý den, tak si myslej chcípni potvoro. Takže nevěřit jim. Vážení přátelé, já se s vámi loučím, protože už máme 9:05. No a dáme si takovou písničku, jak krásně vojáci nechtěli bojovat a radši si loupali boráky. A zpívá, měl by to zpívat, aspoň podle titulku tady, skvělý a nezapomenutelný Michal Tučný. Dobrou noc.